Prvním hostem naší první sešlosti minulé byl pravděpodobně v souvislosti s podtitulem Než nám skončí sobota, sobota. No a od soboty už je jenom krouček k Šimkovi. Miloslav Šimek. Strašně složité jméno. Vypadáš dobře, jak se máš, starý brachu? No počkej, mám se krásně, nejméně stejně, starý brachu. Pozor, nejsem já náhodou Ofous mladší brach? Ty? O tom nevím, to by si musel sfalšovat rodnej list. Já nefalšoval. Ne. Hele, no, ne. Šepni letopočet, schválně. Jo. Špatný, jo, a co ty? No já... No jo, no, tak... Kdyby si přidal, tak si mohl být první na řípu. Já tam... Nějak tě to zaskočilo. Já jsem si myslel, že jsem první a oni říkali, že před 5 lety byl tam takový vyšší brejlatý, ale... No ne, nech to, ne, já myslím, to, já že jsem se totiž... držíme ještě, ne? Jo, držím, musíme. Já jsem totiž chtěl přejmenovat ten podtitul na tvoji počest na Než nám skončí Šimek, ale dobře jsem udělal, že jsem to neudělal, jak se tak dívá na tebe, bylo by to příliš pesimistický. No jistě, no jestli potřebuješ podtitul, tak můžeš dát Šimek zraje jako víno, že jo? To znamená... Protože my nemůžeme být pesimisty v našem věku. Pesimismus je výsada mládí. My musíme být optimisty, i kdyby displeje lékařských přístrojů tutali cokoliv. No, není to tak strašný, my to přeháníme. Že... I když vlastně, pozor, já jsem asi před týdnem jsem byl u Šimku doma a otevřela mi jeho paní. Já už jsem ji dlouho neviděl, takže jí popravdě jsem jí říkal, no ne, vy jste omládla přímo, jak to děláte? A ona mi říká, no já to dělám tak, že jsem jeho dcera. Nech toho, já převedu hovor nenápadně jinam. No, radši, já nejsem rád, že jsi předtím tady hovořil o Luďkovi Sobotovi. Proč? Je to můj kamarád, ale já bych nerad, aby diváci dávali nějak do souvislostí to, co teď tady budu číst. S jeho jménem, já totiž tady budu číst o takových našich prázdninových příhodách. To je knížka, kterou píšu s kamarádem Pepikem Fouskem a to by všechno nevadilo, ale ono se to jmenuje Neustále s oslem. Ale neříkej, že to není autobiografie. Pojď si sednout. Ale dobře, no. Pořád tohle, že jsem sem chodil. To... Hele, jsem se posaď, Slávku, prosím tě, ale... To jsou, promiň, to jsou ty zvyky z restaurací 4. cenové skupiny. V obráceně, kdybys mohl. Ne, promiň, on dědeček byl Švec, víš, tak jsem se... To ti... To by v tom případě... Na... V tom případě by nadbývala noha, koukám, ještě. Říkal jsem si na svoji obhajobu, říkal jsem si hned, že ten stůl je nějaký divnej, že to bude nějaká inovace, víš. Jako větrolám tady tohle, jo, trošku, ne. Tak jsem se posaď a já už tě nechám a čti tady tu ukázku a prosím tě, jo, Slavku. Je dobrý, že nejsem ve třídě, byl by tam napínáček. On tam není, když tam měl být, já byl domluvený. Slávku, já tě nechám už, ale jenom prosím tě, až dočteš, jo, kdyby si laskavě mohl říct čaj. Na čau? Čau můžeš taky a potom ještě, kdyby si řekl čaj, jo. Prosím, to je to, to pochopíš, až přijde čas, je tak to... Je to tvůj pořád, no. No, řekni čaj, teď tě nebude. Tak, Miloslav Šimek. Kapitola 2. Večer na chalupě u Šimáků. U Šimáků se hoduje, zpívá a hraje. Polena v primitivním krbu příjemně praskají a přítomné ženy se smějí veselým historkám mých druhů. Nevidím to, ale slyším. Jsem totiž v kůlně s oslem Honzou a snažím se ho přivázat. Stalo se již jakýmsi zvykem, že když dojdeme k cíli denního putování, všichni se začnou bezstarostně bavit, s chutí přijmou pozvání ke stolu, připijou na zdraví hostitelů a já zatím plním funkci podoslího. Zajímavé je, že to zvíře, které celý den o vás nestojí a doslova vás ignoruje, a když se mu neopatrně přiblížíte ke kterékoliv zadní noze, vás polaská kopytem, večer o vaši přítomnost nejen stojí, ale doslova ji vyžaduje. Samozřejmě, že ne z lásky ke mně, ale proto, abych se nemohl bavit v sednici. Když se mi konečně podaří osla umístit do kůlny, podestlat mu, naložit sena a nanosit vodu, říkám... Dobrou noc, ty potvora. A chystám se odejít za ostatními. Co však vidím, osel stojí u dveří a nehodlá mě pustit z kůlny.
Následuje slovní diskuze, strkání, oboustranné funění a přetahování. Když se mi konečně podaří dveře otevřít, odejde osel a já vidím, že sedím ve žlabu. Přemýšlím, co dál. Zpočátku mě napadne vletět do chalupy a požádat kamarády o pomoc. Přeci nebudu honit toho vola osla sám. A zvlášť, když jsem za celý den naběhaný jako Fredka. Ale pak si uvědomím, že by se mi všichni smáli a vyrážím za zvířetem. Trochu mě zdrží náraz hlavy o trám. Utvrzuju se ve své domněnce, že šumavské chalupy navrhoval jeden architekt, protože všechny mají trámy ve výšce mého čela. Osla nacházím ve vsi na náměstí uprostřed houfu dětí. Samozřejmě, pak má žrát to, co mu předkládám já, když ho cpou cukrem, čokoládou a salámem. Přivazuji osla na kravský řetěz a klackem ho pobízím k odchodu. Samo sebou se mu nechce. Když se konečně hne, míří na druhou stranu. Jsem nazýván hrubcem, tyranem, komediantem a osel chudáčkem, miláčkem a nešťastným koníčkem. Za tu chvíli, co rozdával úsměvy na návsi, získal u občanů takovou popularitu, že kdyby se ten večer volil starosta, určitě by vyhrál. Za to já vidím, že moc populární nejsem a naopak každým svým dalším pohybem si ještě více škodím. Místní silák ke mně přistoupí, chytne mě pod krkem a povídá: hele, když tejráš to zvíře, tak si to napřed musíš rozdat se mnou. Já mám měkký srdce. Děti tleskají a dělají kruh. Občané, mějte rozum, povídám a nepoznávám svůj hlas. Já nikoho netejrám, potřebuji jen ustájit osla u šimáku. On je tvůj? No není, ale já se o něj starám. Nějak divně, mlátíš ho. Nemlátím, já ho pobízím. Chceš, abych ti tak jednu pobídnul? Viděl jsem, že je zle. Abych vůbec něco řekl, povídám: nemáš cigaretu? Přestože jsem nekuřák. Nekouřím, odpověděl frér. Já jsem sportovec. Fotbalista? Optal jsem se. Ne, boxer. Hezký sport, pronesl jsem uznale. Ten dělá z lidí chlapy. To jo, řekl stydlivě. O ženský taky není nouze. Hodil jsem udičku. Vsadím se, že ty bys dovedl osla k šimákům 1-2, když máš takovou páru. Zabralo to. To víš, že jo, že ho tam dovedu. Doprovázet boxéra a osla do stáje k šimákům v roli diváka s dětmi v patách bylo pro mne velkým potěšením. Ruda, jak se totiž sportovec jmenoval, přes svoji značnou sílu a trénovanost prohrával jasně s oslem celou cestu na body. Dvakrát se dokonce vyválel na cestě, drže se zoufale řetězu. V duchu jsem ho odpočítával. Poprvé vstal na 6, po druhé až na 9. Když konečně uvázal osla u žlabu, otočil se ke mně a povídá: no vidíš, že to jde a nemusíš ho týrat. Ahoj, a chtěl víc kůlny. Protože byl ale stejné postavy jako já a jak jsem řekl, šumavské chalupy stavěl jeden architekt, tentokrát vstal až na 15 a to jsem ho ještě musel polévat vodou. Uzamkl jsem kůlnu, nasměroval siláka domů a zaklepal u šimáků. Čaj. Děkuji ti, Slávko, byla to pěkná ukázka, i když ten konec byl takový nelogický. Jak to? S těma šimákovýma. Jsem to tam utnul logicky, jak jsem vešel k šimákům. No, a zaklepal si na ně čaj, tak to jako... No taky... ne, no čaj jsem řekl kvůli tobě, ty jsi si to přál, abych řekl čaj. To bylo nedorozumění, já myslel teď ne ještě, já jsem myslel potom, až přijde Boženka. Jaká Božka, já neznám žádnou Boženku. Poznáš Boženku. Až přijde Boženka, ona tady se chodí, Boženka, pěkná. Pojď si sednout, tady máme místo pro hosty. A až přijde Boženka, kde seš? Tady tě mám. Já jsem tady, za tebou. Tak teprve, ona se tě zeptá, jestli chceš kafe nebo čaj, tak v tom okamžiku, kdyby si řekl čaj. No já chci kafe, a radši já nepiju čaj. Nevadí, kafe si můžeš dát taky, samozřejmě. Ale doma, víš? Doma. Tady, kdyby si mohl laskavě říct čaj. Jo, to je taková hra prostě. Není to náhodou trochu blbá hra? Tak. Prostě hrá, no, řekneš čaj, jo, tak posaď se prosím tě semhle na tu nějakou židličku, tak a já půjdu pro Boženku. Boženko, nabídněte něco hostovi. Chcete rum? Čaj. Teda, ne, rum chci, ne, to je dobrá hra tohle. Počkej, dobrá, rum. Tak
mladý muži, tak mladý muži. Od čaje jsou tu specializované, pomocné, nekvalifikované síly. Věš to, já mám specializaci rum. Boženko, nemáte. Nemáte specializaci rum, Boženko. Hlejte, na rum, vraťte se do toho bufé, ať vám tam obnoví původní kvalifikaci. Na rum nemáte ani postavu, ani buňky, jo? Skočte tam, Boženko, ano? Tak, jo, promiň, ona to... Stejně jsem čaj nedostal, já půjdu za ní, jo? Jestli se nebudeš teda zlobit, protože já mám rád vzdělaný lidi, hrozně rád se s nima seznamu, zejména, když mají příslušnou kvalifikaci, víš, jestli... Slavku, dobře seš k neudržení, ale prosím tě, nezapomeň na své původní pedagogické vychování, ano? Neboj se, neboj se, já nejdu do kabinetu prvně, dobrý. No... No, dobře. Mně teď dovolte, abych přesunul ze srdce na jazyk takový jeden problém. On to není problém, to je spíš dotaz. Už jste někdy potkali někdo člověka, který vymyslel vtip? Jako autora vtipu, takový, jak si povídáme každou chvilku, tak kdo vymyslel nějaký vtip, co? Taky ne, že jo? Já nikdy, já znám autory humoristických románů, vtipných povídek, vtipných písniček. Kdybych napínal hlavu, tak si vzpomenu i na autora vtipné televizní komedie, ale že bych si vzpomněl autora vtipu, neznám. Je sice pravda, že někteří autoři vtipu zůstávají nepoznání jaksi programově a schutí, ale jsou naopak vtipy, ke kterým přihlásit se by byla čest. A já opravdu neznám jediného. Já, abych neteoretizoval, já mám takový plán, že bych vám teď řekl jeden vtip, který je absolutně prostě nenormální, jo? Až. Krásný. A já bych chtěl požádat autora, kdyby se mohl přihlásit. Já vám řeknu napřed ten vtip, jo, promiňte, že vykládám vtipy, ale ten je opravdu nádherný. Říká, no nádherný, blbej hrozně. Ten říká, ten, takhle je to, říká tatínek, říká synovi, hekni uň. Kluk říká, uň. Ale prosím tě, nemáhni. Hekni normálně, prostě, omyčejně, hekni uň. Kluk říká, uň. No a nerozčuli mě, fakt, ať tam fatku. Já ti fakt dám fatku, já mě pátý popinu, já ten mu táhám nějako pet a ty mě, to bude tadyhle blbosti. Naposledně ti hekám klidu, hekni, uň. Kluk, uň. A já ti dám takovou, přijde matka, říká, co na něj řveš, prosím tě. Já teď mě, fakt, jak si nemám čas rozčilovat, tě. Podívejte, já mu říkám uň, ať řekni, a on furt říká uň, hele, řekni mu to sama, já se nebudu s ním rozčilovat. Matka říká, řekni kuň, kluk. Kůň, otec vyskočí, pic mu fačkuje. Vidíš ho, hajzla? Já když mu říkám řekni uň, tak on furt říká uň, ale ty když mu řekne řekni uň, tak on řekne normálně, správně uň. No. Já bych opravdu strašně rád, kdyby se autor tohle vtipu přihlásil, napište mi do televize, jestli se koukáte, že bychom se sešli v příští sešlosti, páči, já bych opravdu rád viděl, jak vypadá člověk, který je schopen vymyslet si takovouhle ptákovinu. To není možné.